live. Sorry za kameru, mám starý mobil, druhý mám zakázaný, takže jdem na to. Začneme v lásky. Začneme klukám, tak vidíte. Takže, tohle je typ na vlasy. Takže, tohle je první typ na vlasy. Takže, stmavuje se to a vypadá to vlastně takhle. Takže, jdeme na oči. Oči mám takovou zelenou barvou. Takovou zelenou. A nejraději bych dala asi tohle. Tohle vypadá nejlíp. Takže teďka to bylo normálně. Že teď bych dala asi tohle. Třeba, no, toto. A trošku zvětšíme gatě. No, dobrý. Dáme si... no toto určitě ne. Pokud byste chtěli něco takového, nebo něco na ruky, kdybyste chtěli, tak si to můžete dát třeba já nevím, bro. To je tak strašně no toto třeba. A na toto byste si dali tohle a tohle byste si dali takhle do šedé barvy. Takže máme tak podrobně hotovo, ale musíme ještě vybarvit gatě. Takže vybarvíme, no jako dáme barvu, aby z toho taky něco jako bylo. A my tak podrobně máme kluka hotovo. Takže bude, pokud chcete part 2 na holku nebo kluka. Budeme pokračovat ještě jedním klukem, což bude jeho boyfriend, protože jako nevím proč. Ale já mám ráda gejuše, takže bude týpeček. Uděláme rovnou i pózičku, kterou bude dělat ten týpeček. A uvidíme se příště. Takže čusí.